Moje jméno je Jan Hábl, je rok 2020 a povídáme si o Komenském a jeho poradě o nápravě věcí lidských. Představili jsme si 7 věcí lidských a přemýšleli jsme o nich, protože chceme oslavit letošní výročí 350 let a my to výročí oslavujeme různými způsoby v České republice. Jeden z nich je projekt Komenský 2020. Tenhle projekt je specifický, jedinečný tím, že nasedá právě na tu Komenského poradu. Proto jsme si ji představovali. Komenský tu poradu nedokončil tenkrát a smyslem tohoto projektu je dokončit tu myšlenku, dokončit to přemýšlení o tom, co je s námi lidmi vlastně v nepořádku a co by se dalo udělat, aby to bylo v pořádku. A tak jsme připravili mnoho různých dílčích akcí a možností, co udělat, ale asi takovým jádrem je web Komenský 2020, kde se dočtete, co všechno se chystá, ale především tam najdete maximálně zkrácenou Komenského poradu na 7 stránkách. Jo? Opravdu je to interaktivní kniha, kde těch 2000 stran jsme spokrátili na 7 stran. A na těch 7 stranách se dozvíte těch 7 věcí. Je to vlastně nadizajnováno tak, že si žáci nebo studenti to můžou projít, dozvědět se, co Komenský říkal tenkrát. Něco se dozví i z jeho života, malinko se můžou při této příležitosti připovzdělat, proč ne. A pak druhý krok toho projektu je, že vlastně ten web, jo, ta kniha interaktivní vede k tomu, aby udělali poradu mezi sebou. Když Komenský zve k poradě, tak pojďme se poradit my dnes, co je vlastně s námi, lidmi, co můžeme udělat. Jo? Chceme vlastně, aby se rozhlédli kolem sebe a tak rozcitlivěli a začali vnímat ten svět kolem sebe. Je kolem mě v mé obci, nebo v mé škole, nebo v mé rodině, nebo v mém regionu, kde žiju, je tu něco, co by potřebovalo napravit. Klidně si můžou udělat seznam všech věcí, které vidí. A pak další krok, položí prst na jednu z těch věcí a řeknou, a tohle je v naší moci. Některé věci jsou úplně jako mimo naší možnost, nic s nimi neuděláme, ale některé jsou v naší moci. A když identifikují tu věc, kterou by mohli udělat, tak pak poslední krok je, že půjdou a udělají to. To je smyslem toho projektu, aby se jenom nemluvilo, ale aby se něco udělalo. Aby se vážně něco dobrého udělalo. Aby tohle mohlo nastat, tak je k dispozici ta interaktivní kniha, jako takový materiál, možná na 7 týdnů nebo 7 lekcí, ať už si to kdokoliv zpracuje, jakkoliv. A jako takové doprovodné aktivity a materiály jsme přichystali ještě několik dalších věcí. Připravili jsme pro vás výstavu Komenského timeline, kterou si můžete téměř zadarmo pořídit právě na tom webu. Je možné udělat výstavu, doprovodit to nějakým kulturním programem. Je možné udělat veřejné čtení těch nejlepších citátů z Komenského, protože tu poradu, která má skoro 2000 stran, jsme zkrátili na asi 250 a vybrali opravdu to nejzajímavější, nejaktuálnější. Ta kniha se jmenuje To nejlepší z Komenského, tak je tam také k dispozici. Připravili jsme i výklad té porady. Kdybyste se chtěli vrátit a do většího detailu k tomu, co jsme si říkali
v této sérii, tak si můžete vzít do ruky knížku, která se jmenuje Lidskost není docela ztracena, jak jinak, a tam se na to můžete podívat. Ještě řeknu jednu důležitou informaci, možná není úplně nejdůležitější, ale přece jenom žáky by to mohlo motivovat. Když tento nějaký projekt, jo, projekt nápravy, jakékoliv, když to uděláte, když to vaše třída, nebo vaše skupinka, váš klub, vaši skauti, nebo vaše nějaké společenství církevní třeba, když ten projekt uděláte a dáte nám o tom vědět, jo, zaregistrujete se na tom webu, řeknete, tohle a tohle jsme udělali, nebo plánujeme udělat, třeba to vyfotíte, tak se jednak ten váš projekt ukáže na mapě České republiky pro inspiraci ostatním a jednak se tím zařazujete do soutěže. Chtěli jsme na podzim, ale teď už je jasné, že to nestihneme, takže na jaře roku 2021 bude vyhodnocení, pravděpodobně k výročí Komenského narození 28. března, bude vyhodnocení všech projektů, které se v Čechách uskuteční a 7 nejlepších projektů bude oceněno. A ten úplně nejlepší, teď už mám dovoleno vám to říct, pojede do Amsterdamu a do Nárdenu po stopách Komenského. Samozřejmě, že ta soutěž není to nejdůležitější. Většina pilotních projektů, které už proběhly, tak ti účastníci toho říkají, že tou největší odměnou je, když vidí to, co se podařilo, to, co se udělalo. Ale pokud by to někomu pomohlo, tak je tu i soutěž s takovouhle krásnou cenou. Co říct závěrem? Komenský snil o lepším světě. Možná, že to byla trochu utopie. Já obvykle takhle na závěr, když o těchto věcích přednáším, tak Komenského trošku kritizuju. Že to bylo mírně utopické. Jsou tam některé prvky, které jako jsou na roztomilé, nevědecké, roztomilé, zastaralé. Komenského třeba fyzika nebo kosmologie je úplně jako předpotopní. Některé prvky jako zavání, no uvažte třeba například, Komenský by si přál, říkal, že by to bylo snazší, když by jsme všichni chodili ve stejnokrojích. V podstatě měl 3 stejnokroje. Pro mládež, pro lidi v dospělém věku a pro starší lidi. Nebo kdybychom se sjednotili v jídle, třeba říká, jo, ať je to jednodušší, ať jsme skromnější a tak. Nebo zakázat hospody. Jo. Já myslím, že s tím by dneska úplně neuspěl. Některé prvky jsou neproveditelné. To je jasné. Ale přece má místo v našem světě, říká Jan Patočka, jeden skvělý filozof a komeniolog. A to proto, že Komenský dokázal pojmenovat klíčové otázky lidstva. Jo, on nám vlastně klade otázku, kdo jsme, co nás dělá lidmi a co nás naopak zneličťuje. Jak vypadá svět, který je v pořádku. Jo? Probouzí vlastně něco, čemu bychom mohli říci morální imaginace. Jak by mohl vypadat svět, když by byl v pořádku? Jak by vypadala politika, která by byla dobrá? Jak by vypadala rodina, škola, média a tak dále? To jsou velmi důležité otázky. A vůbec to nejcennější na něm je, že nám klade otázku, že klade osobní otázku. A jak se na tomhle lepším světě můžu podílet já? A proto si myslím, že Komenský má i do dnešní doby co říct.